Vítejte u nového videa knižního banketu. Možná si říkáte, kde to dneska jsem, že je vám to tu nějaké povědomé. No, tak přesně tady v tomhle místě jsme natáčeli video s Natalí Ščerbou, ve kterém úplně poprvé historicky ona mluvila česky. Takže pokud ho chcete vidět, nechám vám tady nahoře na něj odkaz, tam si ho můžete pustit. Ale my jsme se tady teďka sešli proto, abychom si něco řekli o knížkách, které jsem přečetla v květnu. Mám jich tady vedle sebe celkem solidní hromádku, takže předpokládám, že tohle video opět bude poměrně dlouhé. Zároveň na jeho konci vám řeknu, kdo vyhrál květnovou soutěž na mém blogu, tedy knižnibanket.com, a taky vás navnadím na to, abyste se u mě registrovali, protože přes prázdniny ta soutěž bude probíhat ještě malinko jinak a já vám prozradím ceny, abyste měli důvod se taky zapojit, ale teď se nejdřív jdeme podívat na ty knížky. Jako první tady mám Borovicové ostrovy od Marion Puschmann, je to tedy německá autorka, a německá knížka o Japonsku. Natáčela jsem o ní samostatné video, protože právě tahle knížka byla cenou za duben, takže zase odkaz najdete tady nahoře. Jedná se o příběh vysokoškolského profesora, který se vypraví do Japonska a úplnou náhodou zabrání jednomu mladíkovi, aby spáchal sebevraždu. No a potom tito dva muži, tedy mladý japonský student a německý profesor, spolu začínají jezdit Japonskem a něco se tam odehrává. Je to vlastně měsíc a asi týden, co jsem tu knihu dočetla a přiznám se, že moc víc nemám, co bych vám o ní řekla. Nezanechala ve mně žádný hlubší požitek, pocit. Už je pro mě taková vzdálená, snadno zapomenutelná. Je v ní poměrně dost haiku, takže pokud máte rádi tento druh specifický poezie, vůbec jste v takové kontemplativní náladě, tak to asi bude dobrá knížka, ale mě prostě momentálně úplně nesedla. A protože moje předsevzetí v karanténě bylo taky přečíst něco ze starších knížek, tak já jsem si vzala svůj Goodreads seznam, chystám se číst. A seřadila jsem si ho podle doby, kdy jsem si ty knížky do toho Goodreads chystám se číst přidávala. A na jedné z předních příček jsem měla Hvězdný prach od Neila Gaimana. My máme tady tohleto starší vydání. Samozřejmě poté, co vznikl film, tak si můžete najít i knížku s filmovou obálkou. Je to Neil Gaiman, což je samo o sobě velkým kladem. A v jeho příbězích je úplně neuvěřitelná obrazotvornost a v podstatě všechno je možné. V případě čtení této knihy jsem ale hodně ovlivněná právě tím filmovým zpracováním, které se mi hodně líbilo. A spousta těch nápadů, které v tom filmu se objevily, tak v té knižce vlastně vůbec nejsou. Jmenovitě je to třeba kapitán Shakespeare, prostě Robert De Niro, který je kapitánem Shakespeare, jako třese kopím, který ale přitom v soukromých kajutách tančí v růžovém baletním oblečku, je prostě úplně neuvěřitelná figurka, ale prostě tady v tom původním knižním vydání v té předloze se neobjevuje. Neříkám, že ta kniha je špatná, mě bavila číst. Ale právě jsem si vědoma toho, že bez této knihy by nevznikl ten skvělý film. Zároveň ten film je jakoby vylepšením toho příběhu, který Neil Gaiman původně napsal tady do této knížky. Takže určitě vám ji doporučuji si přečíst. Ale prostě není to tak dobrý zážitek, pokud už znáte ten film a něco tam očekáváte. A jdeme dál. Před dvěma měsíci jsem četla předchozí dva díly této série. Tady jsem tedy v květnu dočetla Goliáše od Scotta Westerfelda. Právě ty dva měsíce předtím, nechám vám nahoře odkaz, jsem mluvila o Behemotu a tedy prvním dílem série je Leviathan. Tady tato knížka má nádhernou obálku, oni se tak jakoby lesknou, nevím, jestli to bude vidět. A v podstatě je to příběh pro, řekněme, starší mládež, ve kterém se potkávají industriálové a darwinovci. Není to steampunk, je to spíš dieselpunk, je to novější než steampunk, protože se odehrává, řekněme, na začátku první světové války, ale v alternativní Evropě, v alternativní historii. A já jsem se tedy konečně v květnu pročetla Goliášem. Ty knížky na sebe navazují, takže je opravdu nutné číst je za sebou postupně a je dobré číst je v relativně krátkém sledu, protože na sebe opravdu bezprostředně navazují. Hlavním hrdiny těchto příběhů je dívka Derin, která ovšem, aby mohla být letcem, tak se musí vydávat za chlapce, protože holky prostě nemůžou lítat. A Alek, což je tedy fiktivní syn Ferdinanda a Žofie Chodkové, ty, co je zabili v Sarajevu. Takže Alek, Alexandr, který se tedy dostane na vzducholoď Leviathan. A zatímco
prvním díle se tedy potkali, nějakým způsobem seznámili, došlo k Alekově záchraně. Ve druhém díle se společně Derin a Alek podívali do Istanbulu, tak teď se posouvají dál a letí tedy do Ruska a přes Japonsko až do Spojených států. V čem je tenhle ten příběh úplně úžasný? To je atmosféra a vynálezy a to, jakým způsobem fungují tedy technologie a nejenom technologie založené na technice, ale hlavně i technologie, které jsou založené na živých tvorech, což je tedy samotná loď Leviathan. Ovšem, je potřeba počítat s tím, že je to opravdu příběh pro starší děti, takže spousta těch věcí je dospělému člověku úplně nelogická nebo naopak hodně naivní, zjednodušená. Je tam spousta skvělých nápadů, ale jsem trošku na vážkách, jestli tu knížku hodnotit skvěle, protože je napínavá a v rámci, řekněme, žánru a cílové skupiny perfektní, anebo jestli malinko klesnout s hodnocením právě kvůli té naivitě a určité repetitivnosti, protože prostě už je to třetí díl. Jsou tam určité postavy, které jsou vyloženě protivné, většinou jsou to teda novináři. Zároveň se tam vyskytuje taková zajímavá potvůrka. Ano, potvůrka, to je taky věc. Derin úplně každé příšeře říká potvůrko a je jedno, jestli je to prostě malá myška, netopír nebo ta obří loď živá. Prostě všechno je potvůrka a to slovo už mi upřímně lezlo na nervy. Tohleto opakování je tam trošku takové nevychytané. Takže ty potvůrky jsou opravdu skvěle promyšlené a zejména jeden nový živočišný druh, který se tam objevuje, je to taková opičko, lasička, nevím, jak to nazvat, jmenuje se senzitivní opík a s ním si teda užijete opravdu velkou legraci, protože je to zvířátko, který tam je napsaný vyloženě proto, aby bylo tím komickým prvkem a zároveň i tedy pomohlo nějakým způsobem k odhalení té hlavní zápletky. Mě to bavilo, ale nesmí prostě člověk přemýšlet nad těmi naivními a nelogickými součástmi děje. Je to knížka pro děti a s tím je potřeba to brát. V minulém videu jsem se zmiňovala o tom, že kočku na cestách, kteráž to je takhle uzoučka a přesto stojí 350 korun, budu muset přečíst velmi rychle, abych pak nebyla naštvaná až jí zlevní, tak se to mi to povedlo. Takže od Hiro Arikavy kočku na cestách jsem přečetla hnedka ten měsíc, kdy jsem si ji koupila, což je úplně úžasný. Příběh je vyprávěný z pohledu tedy kocoura, kterému jeho člověk jménem Satoru dá jméno Nana, což japonsky znamená 7. Satoru měl už kdysi v minulosti jinou kočku, ta se jmenovala Hachi, což je zase číslo 8. Je to vysvětleno v té knížce, nebudu vám víc prozrazovat. Každopádně, vypravování začíná tím, jakým způsobem se Satoru Nany ujal, řekněme adoptoval, pomohl mu, ale najednou začíná Nanovi hledat novou rodinu. Takže ho vždycky naloží do své bílé dodávky, nebo stříbrné, to je celkem fuk, a někam ho odveze a tam něco řeší, je to nějaký kamarád z dětství, společně vzpomínají. Načež buď to Satoru s kamarádem se dohodnou, že teda to není úplně ono, anebo naopak Nana něco provede, aby v tom místě nemusel zůstat. Takhle se to několikrát opakuje, takový podobný, řekněme, modus operandi a na konci se tedy dozvídáme proč. Na jednu stranu na té knížce je hrozně fajn, jakým způsobem ta autorka odhaluje příhody z dětství toho mladého muže jménem Satoru. Zároveň i vzpomínky na tu jeho první kočku. Taková určitá poetika a prostě japonská obraznost se tomu nedá upřít. Co se mi na té knížce malinko nezamlouvalo, je to, že zejména ke konci ona už potom tlačí na pilu, vyloženě je udělaná tak, aby ždímala emoce. Takže jo, nejsem typ, který u knížek brečí a tuhle tu jsem vořvala, ale zároveň to částečně považuji za mínus této knížky, protože prostě je to na sílu. Všechno směřuje k tomu, aby čtenář brečel. Na knížce jsou zajímavé dvě věci. Zmiňovala jsem to v tom minulém videu, řeknu vám to ještě jednou, protože jsou fakt zajímavý. Jednak si všimněte té obálky. Tu vytvořila Kateřina Bažantová, což je tedy česká, ale v zahraničí žijící umělkyně, která dělá mimo jiné obálky třeba pro Řeky Londýna a další zajímavé série nebo případ Alchymistovy dcery. Takže česká obálka je unikátní prostě na celém světě. Druhou věcí zajímavou je, že knížku překládala držitelka Magnesia Litteri Anna Cima. Jo. Text je plynulý, super čtivý, zajímavý, takže nemám vůbec co vytknout. Já jsem si to čtení vlastně užila, až na ten samotný úplný konec. Jo. Takže ať už máte rádi kočky, anebo Japonsko. Hele, já jsem psí člověk, jo. Ale dokonce při čtení téhleté knížky jsem přemýšlela o tom, že bych si klidně pořídila kočku.
než mi ji nabídnete. Takže kočku na cestách, jo, můžu doporučit. Pro určitou skupinu čtenářů, kterým nevadí, že se na konci rozbrečí, takže kapesníky sebou. A teď se dostáváme k něčemu velmi zábavnému, co vám tady neukážu, protože to byl e-book. Takže jediným e-bookem, který jsem za květen přečetla, byla Lea Honor. Jo. Lea Honor byla pro mě hrozně zajímavá knížka. Nejdříve mě zaujala námětem a obálkou, protože grafickým zpracováním je úplně nádherná. Potom jsem viděla video Míšo, co budeme číst. Ano, přesně tohle video. A začala jsem si říkat, že to asi nebudu riskovat, protože ano, jsem jedním z těch lidí, kteří mají problém s tím, když je knížka z Wattpadu. Ale zároveň potom jsem narazila na spoustu pozitivních recenzí, včetně toho, jak se faninky této knížky pustily tedy do Míši s Markétou, že o té knížce vlastně nic moc neřekli, než to, že je z Wattpadu a že to je první díl série Neznámé délky od české autorky. Takže jsem si řekla, dobře, možná Wattpadu křivdím a jsou tam i dobrý kousky. Vydává to sakra Albatros Media, tak to nemůže být tak špatný, když už to má takhle hezkou obálku a vůbec. Takže jsem si tu knížku teda koupila. Koupila jsem si e-book. Nejdřív jsem si myslela, že začnu číst tedy Rytmus já a Malichin, ale protože bookista Zuzka se pouštěla do čtení, já jsem měla pocit, že ji v tom nemůžu nechat. Ona u toho tak krásně trpěla a natočila hodinu a půl celovečerák jenom o této knížce. Takže já to vezmu velmi stručně a odkaz na její video vám tady nechám, abyste se taky mohli pokochat tím, jak se dá hodinu a půl mluvit o jedné nepříliš vydařené knížce. Já se to pokusím shrnout poměrně rychle. Já jsem té knížce teda dala nakonec 3 hvězdičky, i když, kdyby šlo dávat půlky, tak to bude spíš 2,5. Jde o to, že mě se ta knížka vlastně i přes všechny kiksy četla celkem příjemně a myslím si, že jsem odhalila to sdělení, který se tomu autorka snažila dát. Potíž je v tom, že strašným způsobem pokulhává to provedení. Autorka má poměrně poetický jazyk, ovšem pak se nevyhne takovým věcem, jako je opakování informace nebo naopak vyvracení jiné informace, to, že jí nefunguje mapa, to, že prostě místo podnebních pásů používá lokální mraky, to, že se některé postavy chovají, ale úplně totálně stupidně, vlastně se tak chovají skoro všechny, tak to jsou věci, které ten příběh hrozně sráží. Není to jedna propracovaná linka, je to jakoby soubor epizodek, který se nějakým způsobem snažila nacpat do jedné knížky a ne vždycky to úplně funguje. A vsadím si, že většina těch, kteří té knížce dali 1 hvězdičku, tak by vám řekli, že to nefunguje. Jedna z věcí, třeba, která mě úplně totálně fascinovala, je to, že autorka popisuje věci, které nejsou žádným způsobem důležitý pro děj v té knížce, nikam ho neposouvají a jak jsem říkala, je to taková jenom spojená série různých drobných expozicí. Třeba jeden případ. Družina putující se dostane do odlehlého města, jmenuje se to město Fontán. Ve městě jsou sice fontány, ale žádná voda z nich netryská, je tam vlastně poměrně sucho a vyprahlo, ale já se diví, proč se tomu říká město fontán, když ty fontány nefungují. A v tom se před ní objeví bytost, něco jako vodní elementál, ale ta bytost tam není nějak jako zásadně, její původ tam není popsaný. A jediným účelem této bytosti je, že k suchým lidem přijde, rozprskne se o ně, prostě zmáčí jim obličej, oblečení, steče k nohám, tam vytvoří loužičku bláta, odkud se zvedne a jde spláchnout zase někoho dalšího. A to je všechno. Ty postavy se nechají několikrát, asi v průběhu pár stránek té jedné kapitoly, co se v tom městě vyskytují, tak se párkrát nechají ohodit a jedou dál. A prostě nic. No, ona by to jako třeba bylo vtipný, ale není, no. Jestli to byl pokus o jaké odlehčení komickou linku, tak se prostě nepovedl. Co je největším problémem této knihy úplně obecně, je to, že jí autorka vydala prakticky bez editací. Když se kouknete do tiráže, nenajdete tam žádné jméno redaktora. Téhleté knížce by strašně pomohlo, kdyby si ji vzalo do parády nejdřív několik, 3, 5, záleží na tom, jak moc poctivých beta čtenářů, který by tyhle ty všechny kiksy vychytali, to znamená lokální mraky, opakování informací, vyvracení informací, nelogičnost některých situací, totálně stupidní chování dospělých postav, který připomínají 5letý haranty, rozmazlený, to, že královna sousední země usekne vlasy a nedojde k vyhlášení války a to, že si potom Lea do těch krátkých vlasů zaplete jehlici,
nevím, na čem ji tam drží, aby tuhle jehlici mohla v zápětí svému manželovi zapíchnout do ruky a ten manžel neměl ani roztrženou košili, ani krvavý flek, ani ji nemuseli zašívat. Prostě tyhle ty kiksy měly vychytat nejdřív beta čtenáři. Potom se knížka měla dostat k někomu, kdo dělá redakci, ten by to znova překopal a autorka by to znovu přepsala. Pak by to byla fakt dobrá knížka. Takže takhle se zdá, že je to opravdu jenom dílo z Wattpadu, není to nic víc. Pro tuhle knížku umřely stromy úplně zbytečně. E-book mi stačí a je to dobrý. Dobrý, dál. Musela jsem si spravit chuť něčím lepším. Takže jsem si dala Tamařino souhvězdí od Aničky Musilové. A moc knížek ode mě poslední dobou 5 hvězdiček nedostává, ale tahle teda jo. 5 hvězdiček je pro mě taková knížka, kterou čtu a nemůžu ji odložit. Jakmile ji dokážu přestat číst kdykoliv a vrátit se k ní třeba za týden, tak už to prostě není 5 hvězdiček při sebe lepší snaze. Ale Tamařino souhvězdí mě úplně pohltilo a já jsem ho přečetla možná za 3 dny celý. A bylo to skvělý. Je to příběh 19-leté dívky, která se nedostala na svoji vysněnou vysokou školu a tak v podstatě trpí na nějaké takové zvláštní brigádě a ve škole, kterou dělat až tak moc nechce. A seznámí se úplnou náhodou se starší ženou, přeskočí jiskra, ona neví, co se děje. Do toho řeší potíže se svojí nejlepší kamarádkou a spolubydlící, která má vlastní psychické potíže. Celý je to takový zašmodrchaný, holky do toho řeší, jestli se teda přihlásí na školy, které by chtěli dělat, ale někde jinde. Taková ta hrozná nejistota a neujasněnost vlastních pocitů je v tom strašně silně cítit a je to hrozně zvláštní pocit. Zároveň se mi líbí i způsob vyprávění, kdy autorka vlastně střídá deníkové záznamy řekněme o rok pozdější, tušíme, kam ten příběh směřuje, ale stejně to odhalení toho, co se tam stalo, jak to dopadlo, je neskutečně překvapivý. Je dobrý o této knížce asi vědět co nejmíň, nechat se pohltit, semlít, vyplivnout, pobrečet si, oddechnout si. A pokud u tohohle toho budete brečet, tak to ale budou opravdický slzy a ne vynucený, jako v případě tadyhle kočky na cestách. Takže Tamařino souhvězdí je prostě pro mě jedna z mála 5 hvězdičkových knížek za poslední dobu. Moc jsem si ji užila. A už se těším i na Černookou, která teď nedávno vyšla jako audiokniha, takže tu si dám taky. Ještě nevím, jestli to stihnu v červnu, protože těch audioknížek tam na recenzi mám víc, ale určitě teda relativně brzo si dám i autorčinu prvotinu, navíc jako audioknihu a bude to super. Tak. A jdeme k soutěži. V květnu se na mém blogu soutěžilo o knížku Colleen Hoover, To nejlepší z nás. Ta knížka je dokonce podepsaná. Proč se jí vzdávám? Já jsem ji četla. A je to ten typ příběhu, který se sice dá zhltnout poměrně rychle, má zajímavý námět, ale pro mě je tam jeden poměrně zásadní kiks, kvůli kterému určitě vím, že se k té knížce nebudu vracet. Zároveň díky tomu, že je tedy s podpisem autorky, tak si myslím, že někomu by mohla udělat hodně velkou radost. A teď se podíváme na to, kdo ten někdo bude. Mám tady opět své osudí se všemi, kteří se upsali, registrovali do webu Knižní banket. Už se mi do toho osudí vrátila i Selfinka, tedy vítězka mého úplně prvního kola. Je tam takové pravidlo něco o tom, že můžete vyhrát jenom 1 za 3 měsíce, takže Selfinka je zpátky v osudí. Pokud se chcete dostat do dalšího kola soutěže, nezapomeňte se registrovat na webu, protože v červnu hrajeme o Nikdy noc. Tu mám taky 2x. Tak, losujeme. No, dlouho to vypadalo na Ivanu, ale to nejlepší v nás vyhrává Eva. Gratuluju a ozvu se brzo. A teďka bych vám ráda řekla, v čem bude spočívat prázdninové kolo soutěže na mém webu. Půjdete na knižnibanket.com. Pravo nahoře si najdete takovou tu figurku, tam se zaregistrujete. Po registraci se vám odemkne úplně nový svět. Dobře kecám, ten úplně nový svět tam zatím není, ale snad něco časem vymyslím. V současné chvíli vám registrace umožní to, že budete moct komentovat. Dávat nějaké komentáře k mým článkům. Takže v červenci a v srpnu budou moct vyhrát ti, kteří zanechají na mém webu komentář. Samozřejmě, pokud to bude něco, co budu muset z jakéhokoliv důvodu odstranit, protože to bude něco nevhodného,
nebo pokud někdo bude komentovat jenom proto, aby se dostal víckrát do osudí, tak se mi to asi nebude líbit, to chápete, ale pokud narazíte na něco, k čemu budete umět dát smysluplný komentář, například, že daná knížka se vám nelíbila, nebo naopak s mým krutým hodnocením nesouhlasíte, nebo cokoliv. Těch témat je tam poměrně dost, protože se účastním i blogerské výzvy, takže jsou tam nejenom knižní témata, je tam i nějaké cestování a něco z mé historie a něco z vaření. Prostě hrozně moc věcí, na které se dá reagovat. Věřím, že si určitě něco najdete. A teďka, o co se hraje? Mám tady Odinovo dítě, mám tady plíseň. Ta plíseň je úplně nová, nečtená. Odinovo dítě je tedy mírně dostřepené, ale k tomu bych vám taky ráda řekla takovou svou historku z mládí. Já jsem si tu knížku koupila, když tady byla Siri Petersen před pár lety na Světě knihy a tahle knížka byla úplně novinka. A koupila jsem si ji o den dřív, než probíhala ta její autogramiáda a potom jsem ji zapomněla doma. Takže jsem šla na tu autogramiádu a koupila jsem si ji ještě jednou. Takže z toho důvodu je tady teda tento jeden výtisk navíc. Plíseň, už nevím, čas se ke mně tak dostanou knížky. Druhou soutěžní záležitostí je Kosti, čas a vydořád. Ty knížky jsou obě v nečteném stavu a obě jsou podepsané autorkou. Tohle jsou knížky, které jsem já vyhrála, nebo respektive vyhrál je můj muž, když tady byla Samantha, takže jsme je nechali podepsat. A od té doby nám leží v knihovně, přestěhovali jsme se s nimi a tak vůbec. Já mám v červenci narozeniny, ale dárek dostanete vy. Takže kdo vyhraje červencové kolo, bude si moct vybrat, jestli chce tyto dvě a nebo tyto dvě. A srpnový potom vyhraje to, co mi tu zbyde. Takže určitě komentujte, tentokrát se to vyplatí. A já vám děkuju, pokud jste to video dokoukali až sem. Už teď vím, že vám budu moc líbit minimálně klasické audioknižní video, ale ono se ještě určitě něco najde, co bych k tomu tak jako přihodila. Takže si to ještě zrekapitulujeme. V červenci a srpnu hrajeme o tyto knížky. Evě gratuluji k výhře Colleen Hoover. V červnu losujeme Nikdy noc. A pětihvězdičkovou knížkou měsíce je Tamařino souhvězdí. A to je pro tuto chvíli všechno. Já vám děkuju, mějte se krásně a u příštího videa zase. Ahoj!